Everybody knows that Kazoobie Kazoos are some of the loudest in the world. But now we have the loudest kazoo you can get, the Kazoobie Kazobo. Ok, takže čau lidi, vítejte u dnešního videa. Já jsem Fialovej a vítám vás teda u dnešního videa. Dnešní video zadáme fakt po docela dlouhý době Brawl Stars. Doufám, že se vám Brawl Stars bude líbit. Já Brawl Stars začal znovu hrát, takže doufám, že tohle videjko ujde. Mám tady tuhle tu kameru, nevím proč, jen tak, prostě for fun. Guys, dneska se zadáme teda Brawl Stars. Vím moc dobře, že dlouho už žádný videjko nevyšlo, žádný content pro vás nebyl na tomhle kanále. Bohužel prostě jsem se na to nějako lehce, ne, že vykašlal, já jsem se na to, no vykašlal prostě. Chápete mě. Dejte like a odběr, protože hype 100 subs, doufám, že co tam, aby tam byly co nejdřív. Takže jdu se zahrát teďka pro. Jsem tady ve hře, mám tady fakt hodně málo brawlerů. Ale kdo neví, v Brawlu je nová věc, a to nový brawler 100, který je místo megaboxu za 100 000 pohárků. Těším se, až budu mít 100 000 pohárků, protože za chvilku, 100 000, no dobrých 100 000 pohárků. 10 000 pohárků, celou dobu fakt říkal 100 000 pohárků. Ach jo. 10 000 pohárků, bude to super. Doufám, že to budu mít co nejdřív. Ale hlavně víc doufám v ty soby. Máme nějaký questy tady nový na Poka, koukám, což je nice, takže asi jdeme, zase to jdeme zahrát. Zkusíme dát solíčka s... Ježiš, jak on se jmenuje. To já zapomněl na jméno, to brawlera. Edgar, jo, s Edgarem se zahrám. Takže jdeme se zahrát, ok. Já si tady zrovna zničím tuhle bedničku. Opravdě Brawl Stars neumím hrát, jo, takže... Než mi začnete nadávat pod komentáře, tamhle to směl udělat a měl jsi udělat i tamhle to a tamhle to. Prosím vás, fakt to nehraju denodenně. Já jsem Brawl nehrál teďka hodně měsíců, že teď jsem to začal zase hrát, takže jdeme na to. Ok, máme ultin, což je nice. Měl bych se tady podívat, jestli tady někdo není dobrý. Mám Brawlera na blízko, s těma mi to docela jde, dá se říct. Výborně. Aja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 j
mě to je úspěch, hele, tak víš co. No, super. Aspoň to. Mohlo by být víc teda těch potvor. Mě je docela líto, že vlastně změnili tohleto, že tady, kdo si to pamatuje, jo? Většina z vás asi ano, že tady byl místo tohohle celého tý bravopásu, místo toho bravopásu, co máte tady, tak tam byl bravobox a byl tam bigbox. Bylo to lepší podle mě, protože líbilo se mi to víc, bylo to levnější a prostě lepší. Ok, takže, já mám tady kvičí nějaký pes, nebo co to je? No, to je jedno. Takže jdu se zahrát další solíčka. To lepší něco než nic, au. Cípák jeden. Ne, nestřej po mně. A my máme toho dynamika. Ale já nevím, jak dám. No, uvidíme. Zkusy tam skočit. Ajajaj. Tak to se mi nepovedlo.